Vítám vás u dalšího videa ze hry Hearts of Iron 4. No a máme tady pokračování za Stalingrad a pokračujeme přesně tam, kde jsme minule skončili. A dneska to bude asi díl, na který všichni čekáte, protože dneska bychom konečně měli zničit Equestrii. Já věřím tomu, že to dokážeme. Takže pojďme rozhýbat čas, abychom se vůbec někam dostali a pojďme se podívat na naše Pegase, který nám s tím velmi pomůžou, protože to jsou opravdu speciální jednotky, jak mají vypadat. Asi naše nejlepší. Takže začneme obsazovat hnedka území, no a samozřejmě do komentářů jste mi poradili spousty zajímavých rad, na který se taky podíváme. A na jednu z nich bychom se měli možná podívat už teď. A to bylo ohledně toho, že máme spousty zkušeností. Ano, máme armádní zkušenosti, těch teda ještě 500 nemáme, takže nemáme maximum. Máme ale maximum námořních zkušeností a maximum leteckých zkušeností. Ty námořní zkušenosti se sbírají tak těžko, že bych je rád dal až do té nejlepší letadlové lodě, kterou můžeme mít. A to bude asi tahleta. Ta vypadá jako, že bude hodně dobrá, že jo? Takže jo, do téhletý dáme ty zkušenosti. Na to si to ještě necháme. Co ty letecké zkušenosti? Máme je kam dát a nebo ne? My jsme tu vlastně minule vylepšovali ty palubní námořní bombardéry, takže podíváme se na ně, jak jsou na tom. Kde pak je máme? Ty máme tady. Ty jsme ještě na maximum nevylepšili, takže to pojďme napravit. Tak asi takhle, no. Trošku nám to zhorší jednu věcičku u nich, možná se budou trošku víc opotřebovávat, ale... No dobře, jdeme do toho za 200 leteckých zkušeností. To je docela dost, ale proč ne, že jo? Jinak nám ty zkušenosti jsou úplně k ničemu. A samozřejmě ty normální stíhače, ty proudový stíhače, nebo ty palubní proudový stíhače, vylepšíme, jakmile budeme mít ty nejnovější. Tam se to potom už opravdu velmi vyplatí. Armádní zkušenosti tam vlastně můžeme vylepšit docela dost věcí, ale těch ještě nemáme maximum, takže to ještě můžeme zatím nechat, protože stejně do tyhle války už by nám to nijak nepomohlo. Takže pojďme bojovat dál zatím. Dobrý, dorážíme tady další území. Další jejich jednotky úplně zničíme. No a taky jste mi v komentářích poradili, abych udělal novou frontovou linii. No, já nevím, jestli je na tohle to úplně vhodná chvíle teď. Spíš bychom měli dorazit nějaký ty jejich jednotky tady a možná naše generály nechat bojovat tak, jak to mají v tuhle tu chvíli nastavený, protože je to docela rozumně nastavený, bych řekl, i když to vypadá tak, jak to vypadá. My potřebujeme dorazit tady ten spodek. Jakmile dorazíme spodek, tak potom opravdu můžeme dát novou frontovou linii na sever a tam pokračovat dál směrem k Changelingům a Olénii. Teď tady máme ale takový obrovský obklíčení na ekvestrijskou armádu, takže pojďme zničit. Co pak to tu máme? Zase reaktory? Zase tu pro nás máte připravený nějaký ty reaktory? Ještě to území nemáme, takže se nemůžeme podívat, ale vypadá to, že ano. Ještě, že náš průzkum je dost dobrý. No a opět ten šílený stát na tom druhém ostrově, ty nekromanceři někomu vyhlásili válku. To není zrovna moc překvapivý, že jo? Zvlášť, když jsme minule viděli, že prostě chtějí válčit se všema. Se všema živejma. Proč ne? Tak ať si válčej, ale... Nás jen tak nedostanou. Nás rozhodně ne. Spojenci by nám chtěli posílat vybavení. Protitankový zbraně, my jich máme málo. Odmítneme to teda, ale my jich máme málo, opravdu? Máme spousty továren, co jsme dobili z Equestrie, i když některý z nich budou poškozený. My jich opravdu máme málo. Dobře, dáme tam víc továren. Ale nemůžeme dávat moc, protože spousty továren je poškozených. Tím, že jsme to území obsadili a nemáme tam vlastně vojenskou policii, tak oni nám ty továrny docela často ničej. To jakmile porazíme Equestrii, tak nás určitě čeká jeden díl, kde nebudeme válčit s nikým, ale budeme opravovat všechny ty škody, které jsme způsobili tou válkou, protože toho je strašně moc a navíc zase budeme mít spousty území, na kterých budou suroviny, takže budeme potřebovat vylepšit infrastrukturu. Kdo ví, jestli se to všechno vůbec vejde do jednoho dílu. To budou možná takový dva klidový díly, kdy prostě budeme jen tak v klidu budovat, opravovat a všechno tohle, co je prostě potřeba. A taky reorganizovat naši armádu, protože to je hodně důležitý. Tak, doražte všechny. Nemějte s nikým slitování teďka už. No a jak se zdá, já jsem nad tím teda teďka trošku víc přemýšlel a ono vlastně Equestrie chystala útok na nás, protože podívejte, kolik měli reaktorů, takže oni už pracovali na atomových bombách, zároveň jakmile začala válka, tak hnedka zautočili, hnedka měli připravenou invazi, to znamená, že opravdu Equestrie na nás chtěla zautočit a my jsme ji předběhli, kdo ví o jakou dobu, třeba o jeden měsíc možná jenom, těžko říct, ale chtěli na nás zautočit. Výborně, máme polní nemocnici 7. úrovně, což je maximální úroveň a můžeme pokračovat na inženýry 7. úrovně. A máme nový
Magický zbraně. Super. Tak to jsou úplně ty nejmodernější magický AKčka, jaký jsem kdy viděl. Protože další tady už prostě zkoumat nemůžeme. No a to taky znamená, že samozřejmě musíme dát do výroby, tak kde pak je máme? No a trošku víc jsem to tady prozkoumával, tenhle ten mod, a zjistil jsem, že my tady můžeme vylepšovat i zbraně. A jestliže tohle jsou ty nejlepší AKčka, tak je jasný, že my je musíme vylepšovat. Vážně je tady vylepšení, který nám umožňuje rychleji posílat kouzla s těma AKčkama? To jsou opravdu velmi zajímavé zbraně. Co když vylepšíme všechno na druhou úroveň? Jak to bude vypadat? Všechno má jenom pluska, takže to je dobrý. To je přesně to, co chceme. Takže můžeme vylepšovat postupně všechno, jakmile budeme mít dostatek vojenských zkušeností. Zatím to dáme na třetí úroveň. No a samozřejmě dáme do výroby ty nový AKčka. Dobrý, to bychom měli. Můžeme pokračovat. Můžeme tady udělat nějaký rozhodnutí. Tohle nám přidá civilní továrny, to potřebujeme. Válečná propaganda není potřeba proti nekromancerům teď. Vojenský trénink nemůžeme? Aha, museli bychom být v míru. To nejsme teďka úplně, že jo? No a pořád tady máme sformovat socialistickou republiku Equestrie, podaří se nám to dneska? Těžko říct, protože i kdybychom porazili Equestrie dneska, tak musíme být v míru. A my jsme ve válce ještě s těma nekromancerama, který nám vyhlásili minulé válku. Pojďme se podívat na... Vážně nekromanceři právě vyhlásili válku Aurtownu? Nebo oni už se jmenují Our Country? Stejně jim budu říkat Aurtown. To je takový lepší. Pořád píšete do komentářů, abych Aurtownu dal nějaký území. Já bych rád, opravdu moc rád bych dal Aurtownu nějaký území. Jsou to naši nejlepší přátelé, kteří jsou s náma už, no, skoro od začátku vlastně. A už od začátku to byli komunisti, stejně jako my. Ale podívejte se na to. Aurtown nemá propojený území s Equestrií, takže jakoby, když bychom jim něco dali, tak by to vypadalo hodně špatně. A zároveň nemají ani přístup k moři, takže ani žádný ostrov jim nemůžeme dát. To by nebylo dobrý, no, takže bohužel tady asi Aurtownu z této války nic nedáme. Ale slibuju vám, že pokud potom půjdeme do války s novou Gryfonií, tak tady jim toho dáme hodně. Opravdu hodně. Ale počkat, tam tady bliká, že naše lodě jsou hodně poškozený, já jsem na ně možná trošku zapomněl. No jo, spousty našich lodí je hodně poškozených a některý jsme dokonce ztratili. Všichni se stáhněte, všechny lodě domů. Admirál už má sice sedmou schopnost, ale prostě útočí na ně tolik letadel, že už to nezvládají. Ale spousty nepřátelských letadel zničili, což je úžasný. Takže dobrá práce, ale je potřeba lodě opravit. Dát jim trošku odpočinout. Opravdu skvělý vítězství, tady jsme zničili Oleny přes 700 letadel. To je super. A tady dalších 800 Oleny, 15 changelingů. No, tak tohle to je parádní. A dalších 800 letadel Olenie. Olenie už má docela málo letadel a oni přicházejí jenom vlastně válkou s našima loděma. Což je úžasný. Tak pojďte obsadit to tady všechno, ale podívejte, v jakém stavu jsou naše super těžké tanky. Jsou úplně rozbitý. Taky jste mi do komentářů napsali, abych dal BT7, aby velela tankům a rudého generála, aby velel pěchotě. Aha, my to tady máme opravdu úplně prohozený. To bychom měli napravit. Ale zrovna teďka nemůžeme, když vlastně oba dva už velejí nějaký armádě. To chvilku bude trvat, než se přesunou. Tak zatím na jejich místa dáme nějaký jiný generály. To bychom mohli. A po chvíli to napravíme. Tak jo, zatím to dáme takhle. No a po chvíli nastavíme, aby BT7 velela tankům, protože kdo by měl velet tankům než tank? Že jo, kdo by byl lepší? Tak výborně, tady máme nějaký tenhle ten malinkatý stát, který je loutkou Equestrie. S tím vůbec ještě nevím, co budeme dělat, ale prozatím ho zničíme. To je dobrý začátek. Ale co s ním budeme dělat dál, to ještě nevím. Výborně, kapitulovali a získali jsme jejich vybavení. Výborně, nekromanceři vyhlásili válku dalšímu státu, takže to můžeme přeskočit. No a my jsme získali z toho malého státu spousty protitankového vybavení, což je dobře, protože to nám zrovna chybělo. Toho jsme měli zrovna málo. No tak pojďte, zničte tu Equestrii, my to dneska dokážeme konečně. Pegasové opět udělají nějakou speciální akci a prostě prorazí skrz jejich území a rozseknou to ještě jednou. Tady bychom ale měli velmi rychle zautočit, protože oni se blíží k tomu městu. Tomu jejich velmi důležitému městu. Tady jsme zapomněli na jejich jednotky. Tady máme jednu obklíčenou, takže tu doražte. Tady můžete dorazit další. A tady to můžete taky dorazit. Jo. Všechno to obsaďte. No, na chvilku se to zaseklo. Už jsem si říkal, jestli Equestrie náhodou neprohrála, ale bohužel ještě ne. Jak to vypadá tady?
Nekromanceři pořád bojují, už mají 214 jednotek a 422 tisíc vojenský personál, no... Zatím je necháme bejt, nebudeme si jich všímat, snad nejsou až tak velkou hrozbou, aspoň teda ne pro nás. Samozřejmě, že kdybychom byli na tom druhém ostrově, tak bychom si to museli víc hlídat, ale takhle je to v pořádku. Znova kapitulovali ještě jednou a získali jsme další jejich vybavení. To byla asi nějaká menší chybička, ne teďka, ale nevadí, tak aspoň máme víc a víc jejich vybavení. A máme další důležité město, zároveň i přístavní město. Takže můžeme pokračovat dál, tady úplně po pobřeží. Ty Pegasové jdou hrozně rychle. A vpadneme těm jejich jednotkám, co se snažili dobít to jejich důležité město zpátky dozad. Zase nekromanceři vyhlásili válku, nevadí, jedeme dál. Co naše lodě, už se opravujou? Výborně, už se opravujou, ale kde se to opravujou? Tady by neměli, měli by v St. Petershofu, tam máme nejlepší přístavy. Zatím stáhneme všechny lodě do St. Petershofu. Trošku jakoby je přeskupíme, vytvoříme novou flotilu. Kolik máme dohromady lodí? 50, máme 50 lodí. Dáme to zatím pod jednoho admirála. Jo, zatím to dáme pod jednoho admirála, teďka nepotřebujeme nijak blokovat jejich konvoje, protože o nich moc už nemají moc s kým obchodovat ani, takže to můžeme zatím nechat. A přestaneme dělat na těch ponorkách, protože těch už máme víc než dost a navíc je stejně nemůžeme už dávat, protože nemáme vojenský personál. Takže tam necháme jedny doky a dalších 15 doků dáme do letadlových lodí. Vy víte, že já ty letadlové lodě mám rád, vy to víte prostě. Tak jo, pokračujte. Pokračujte ve válce, zničte všechno. Teda, zničte jejich armádu, že jo? Jejich poníky potřebujeme. Vychází to opravdu velmi dobře. Já věřím tomu, že to dneska vyjde, že dneska se Equestrie vzdá. Jak je na tom vlastně? 96% ke kapitulaci? Tak to může stačit jedno důležité město a je konec. Kde je nějaký důležité město? Tady. Podívejte se na název toho města. Jo, tenhle ten mod je suprovej. Tak jo, proražte tady. Tak nějak přemýšlím, jestli vám mám říct už takovou jednu zajímavou novinku, nebo ještě ne. No, ale jo, možná bych vám to měl říct. Ono totiž společně s novou aktualizací pro Hearts of Iron, která by měla být snad, no co nejdřív, by měl být taky velký update pro tenhle ten mod. Což znamená, že by se měli přidat další velký kontinent. Třetí kontinent. No a já teďka teda přemýšlím tak jako, ale nechám to hlavně na vás, abyste rozhodli. Jestli byste potom chtěli, jakmile vyjde ten nový update, další sérii z Equestria je tvor, a nebo normální hru. To bude na vás. To jako, o tom nemůžu rozhodovat já, o tom musíte rozhodnout vy. To je prostě na vás jenom. Protože tenhle mod je dokonalej. Úplně úžasný. Kdo by to byl řekl, že jo? Ten mod vypadá tak, jak vypadá a to si myslím, že i spousty lidí může odradit. Ale když ho začnete hrát, tak zjistíte, že je úžasný. Maximální spokojenost za mě. Podívejte se na Staliongrad. No, Equestrie pomalu končí. A vyzkoumali jsme nový ponorky, výborně. Takže jdeme vyzkoumat, no tohle ještě ne. Moderní invazní čluny. Tady byla ještě nějaká bitva s jejich letadlama, no oni ztratili strašně moc letadel při bitvě s náma. Byla tady vůbec ještě nějaká armáda Equestrie? Já mám pocit, že už toho tady moc nemají. No ale my můžeme prohodit ty generály, abyste neřekli, že jsem na to zapomněl. Nezapomněl, hlídám si to, nebojte se. Tak, rudý generál a BT7 už jsou na místě. Akorát jednotky se teďka moc nehýbou, takže jim musíme takhle přímo říkat, co mají dělat. Protože už opravdu to začíná volat po tom, abychom vytvořili novou frontovou linii. Ale já si začínám říkat, jestli to vůbec bude potřeba. Podívejte, jak jsem teďka naplánoval útok pro Pegase. Tady jsou tři důležité body v cestě. Ne ty nejdůležitější, ale jsou důležitý i tak. Co dělají nekromanceři? Nekromanceři bojujou. Název jejich hlavního města je úžasný. To snad ne, ten stát se vzdal už po třetí, ten co jsme obsadili. Kolikrát se nám ještě vzdají, ale tak aspoň získáváme další jejich vojenské vybavení, tak já se nezlobím. Mně to nevadí. Tak pojďte, všechno to obsaďte. Všechno to vychází, to je super. Já jsem měl trošku obavy, protože viděli jste sami, jak byla velká Equestrie a jak byl malej Staliongrad.
Výborně, celý pobřeží dobíjíme. Vy taky určitě čekáte na to, jak já vlastně potom to přerozdělím. Až dobijeme Equestrii, až tahle válka skončí, jaký bude přerozdělení? Co si vezmeme, co si nevezmeme? A je to tady. Equestrie kapitulovala. Skvělá zpráva. Je to tam. Konečně se vzdali. Co jsme to získali? To jsou jejich magické zbraně. Ty vypadají úplně dokonale. Získali jsme spousty jejich vybavení. Zbytek jejich území. A s kým teda ještě válčíme? S changelingama, Olénií a nekromancerama. Takže samozřejmě ještě nemůžeme sformovat socialistickou republiku Equestrie. Ne. Nejsme v míru. A musíme ještě porazit Olénii, protože to je asi svobodný stát. Jo, to je svobodný stát. Zatímco changelingové jsou pořád oficiálně loutkovým státem, takže ty porazit nemusíme. Dobře. Je tady přesně to, co jsme potřebovali. To, co jsme potřebovali tak dlouho. Možnost vytvořit další frontovou linii. Samozřejmě o tyhle ty území, které nám tady zůstaly, protože tu je třeba ještě nějaká armáda Olénie, se potom postaráme. Teďka je na čas, abychom se postarali o tyhle ty hranice. I s těma changelingama, protože i když jsou demilitarizovaná loutka, tak já věřím, že tam zůstaly nějaké jednotky Equestrie a oni tam tu třeba budou ještě útočit, některý, který se odmítli vzdát. Na Pegasoja vy se přesuňte sem a dobíte to tady, dobíte ty zbytky. Vítězství je blízko, už se to blíží. My to dneska opravdu dokážeme. Jinak taky jste mi někdo v komentářích radil, abych trošku zamakal na vylepšení infrastruktury na novém území, ale podívejte se, co teďka naše továrny dělají. Opravujou to, co je zničený. Takže bohužel v tuhle chvíli nemůžeme. Kolik máme reaktorů? 16 reaktorů! Equestrie měla takovouhle hromadu reaktorů! Kdo ví, co by se stalo, kdybychom nakonec čekali a Equestrie napadla nás a použila proti nám ty atomové bomby. To by nás nejspíš zničilo, tím, že jsme měli tak malý území, tak tady by stačilo pár atomových bomb a byl by to konec. Ještě, že to vyšlo takhle dobře. Ještě, že jsme je napadli včas. Tak, ponorky se tím trošku oddělíme od těch ostatních. Dáme tam nějakého schopného admirála. Tenhle ten už má druhou úroveň. Není to úplně nejlepší, ale není to ani nejhorší. Mrzí mě, že ty admirálové se naučili ty nové schopnosti. Měli by. Nevím, kde je problém. Equestrie nějaký admirály má, který má nějakou speciální schopnost, ale my ne. Výborně. Generál, který velí speciálním jednotkám, získal 6. úroveň, takže mu konečně můžeme dát další medaily tady. A tahle ta medaile, nebo prostě tahle ta schopnost, mu zvýší útok pro jednotky, což je super, takže jdeme na to. Ještě silnější útok pro naše Pegase. Co vlastně další generálové a polní maršál, jak si vedou? Polní maršál má pořád jenom druhou schopnost, ten se toho prostě moc v téhle válce nenaučil. BT7, pátá schopnost a no, žádnej skill se tak nějak neblíží, škoda. No, možná trošku organizér, ale to je všechno. Tak, pak tu máme tohoto generála, který vypadá velmi schopně. Navíc podívejte, jakou má výhodu hnedka ze začátku, ten se naučil něco novýho. Ne, jenom toho tankového velitele a má 4. schopnost. Potom tu máme rudého generála, ten je na tom jak, 6. schopnost a brzy se možná naučí něco novýho. To by bylo fajn. A pak tu je tenhle ten generál, který je úplně novej, ale už z té první úroveň získal 3. úroveň a zároveň se docela rychle učí nějaký ty schopnosti. Takže to je docela nadějný generál, ten má možná před sebou velmi dlouhou kariéru. Výborně, ten stát se vzdal už po 4., takže získali jsme další jejich vybavení. No tak, už to někdo zastavte. Přestaňte se nám pořád vzdávat, už jste prohráli, už nemusíte. Už to stačilo, měli jste se vzdát, než ta válka začala. Než jsme překročili území. Teď už vás to nezachrání, ani když se vzdáte 50krát. To vám nezajistí, že k vám budeme hodnější při přerozdělení. Teď už ne. Výborně, Crystal Empire proráží dopředu. No a my můžeme taky. Dáme si ofenzivní linii někam sem. Půjdeme víc na tu Olénii, protože ta se ještě bude bránit. A zahajte co nejagresivnější útok. Doražte je. Ať to dneska opravdu vyhrajeme. Ať dneska dojde k přerozdělení. Zdá se mi, že nekromanceři začínají prohrávat. Nějakým ten jejich plán zničit všechno živý nevychází. Myslím, že tenhle ten zelený stát jim jejich plány docela výrazně překazil. Jak by tohle to ale vypadalo, kdyby tady tenhle ten stát nebyl? Těžko říct, ty slabší státy tady nahoře by si s nima určitě nedokázali poradit.
A myslím, že nakonec bychom měli s nekromancerama problém i my. Ještě, že to zarazili včas. Teda, ne, že bych kvůli tomu najednou ten zelený stát měl radši, protože on se tváří jako harmony, ale přitom je strašně agresivní. Podívejte, kolik loutkových států už si udělali, to je strašně moc. A to si udělali silou většinou. Co vlastně dělaj? Oni si hrajou na Equestrii. Aha, takže my jsme tam u nás měli Equestrii a na druhé straně mají tohleto. No, vlastně celkem to dává tak nějak jako smysl, protože Equestrie byla taky strašně přátelská, ale najednou loutkový stát changelingové, loutkový stát tady ten, co tu byl uprostřed a za chvilku mířili i na nás, že jo? Přátelská Equestrie, na co potřebuje reaktory? Myslím, že by reaktory nepotřebovala na nic, přeci. Bránit se dá i bez těch reaktorů. Ale Olénie je trošku schopnější, se mi zdá, protože ty se brání opravdu velmi dobře. Velmi dobře. Toho bychom si měli cenit, jako je to důstojný soupeř, ale to je nezachrání. To je rozhodně nezachrání, protože naši Pegasové udělají něco, co umějí nejlíp. Invazi. Invazi k jejich hlavnímu městu. Akorát budeme potřebovat nějaký lodě, který se tam o to na chvilku postarají, což je trošku problém, protože tam je spousty těch jejich letadel. Takže se podíváme, jak jsme na tom s loděma. Některý ty hodně poškozený letadlový lodě tady musíme nechat, jinak bychom o ně zbytečně přišli a vlastně by nám to k ničemu nebylo. Ještě tuhle tu bojovou loď a takhle bychom tam asi vyrazit mohli. Jo, to by šlo. Pojďme získat námořní nadvládu, abychom mohli poslat naše Pegase na speciální akci. Proč jsme to tady neobsadili? Výborně, ten stát se vzdal znova, ale jak jsem říkal, to je prostě nezachrání už teďka, na to je pozdě. Tady jsme zničili Olény 1500 letadel a přišli jsme přitom o jednu loď a 400 letadel. To byly šílený souboje tohleto, úplně šílený. Výborně, naše lodě už jedou, takže invaze může začít, jakmile získáme námořní převahu. Prorážíme, prorážíme, ale ta Olenie bojuje hodně dobře. To se jako musí uznat to. Jako na to, že to byl stát, který vlastně, řekněme, zachránila ho Equestrie předtím, tak jako drží se velmi dobře. To nás nezastaví. Ne, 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 tohle nás nezastaví. Stejně je zničíme. Tak a Pegasové právě vystupují z lodí poblíž jejich hlavního města, Hjortlandu. Tak, výborně. Oni mají už i moderní tanky. Sice tam nemají dostatek moderních tanků, ale mají je. Mají moderní tanky. Měla Equestrie moderní tanky? Já myslím, že ani ne. Tak jo, dobíte hlavní město. Desítkový pevnosti. Desítkový pevnosti, to ne. Ale počkat, my tu vlastně máme toho našeho speciálního generála. A to je to, jak jsem vám říkal, že když má ty výhody, tak když budou poblíž stát lodě, tak mu to bude dávat veliký bonusy. Pojďme to uskutečnit, tenhle ten bonus. Výborně. Nepříteli se snížila obrana o 31%, což je teda docela dost. No počkat, ale my takhle stejně neprorazíme. Nějaký naši Pegasové musí obsadit přístav, abychom měli zásoby. Jinak o všechny Pegase přijdeme. Ještě na nás útočí letadlama. Aby ty naše lodi zastavili. Nevadí, to zvládneme. To zvládáme. Je tady přístav? Ne, tam přístav není. Tady není žádný další přístav? My potřebujeme vybudovat novej. No tak. Aspoň na jedničkou úroveň, ať máme zásoby. To bychom měli stihnout velmi rychle. Jak dlouho nám to bude trvat? Pár dnů. To vydržíme. To vydržíme. Ty moderní tanky na nás chtějí útočit. Postaráme se o ně. S náma si zahrávat nebudou. Nějaký moderní tanky. My máme Pegase. Pegasové jsou dost lepší. A navíc vaše moderní tanky bez moderních tanků. Nevím, to asi nebude moc fungovat. Výborně, máme další výzkum, takže si hnedka můžeme dát vylepšení dělostřelectva.
Je to budoucnost, ale můžeme, no, můžeme. S našima výzkumama můžeme. Další souboje proti jejich letadlům. Ještě jich mají docela dost, ale věřím, že bychom byli schopni jejich letectvo zničit klidně jenom těma loděma. Ale my potřebujeme tu válku co nejdřív ukončit, takže si nemůžeme tohleto dovolit zkoušet. Potřebovali bychom extra zásoby. Vlastně nemůže tenhle generál udělat, to má někdo jiný. Škoda. Tohle by to opravdu potřeboval. Počkat, já chci vidět jeho schopnosti. To by musel mít komando. Komando by mu hodně pomohlo. Tam má kolik procent na komando? 27. Ten stát se znova vzdal. Tomu už skoro ani nevěřím. Proč se furt vzdávají? Bude asi nějaká menší chybička, ale kdo ví? Třeba si chtějí prostě zajistit, že k ním budeme hodný při přerozdělení. Nebudeme. Nebudeme s ním mít slitování. V tomhle případě opravdu ne. No tak. Ne, my to prostě nedokážeme obsadit. To je ale moc špatný tohleto. Musíme si počkat na ten přístav a zajistit aspoň okolí jejich hlavního města. Oni se snaží některýma konvojima utíct? Ano, oni odsud utíkají se svýma jednotkama a naši spojenci je zastavili. To je Wingbardy tohleto? To je Wingbardy, Wingbardy jsem přijel nějakým námořnictvem. Tak to je dobrý tohleto. No a máme asi tak poslední šanci zaútočit, protože potom už nám dojdou zásoby a nebudeme schopni bojovat. Tady prorazíme trošku dopředu, abychom si vytvořili prostě území, na který můžeme když tak ustupovat, když by najednou začal nějak agresivně útočit. Ale naši Pegasové bez vybavení vlastně, protože už jim dochází vybavení, dochází jim zásoby, si pořád vedou velmi dobře. Až překvapivě dobře. Atomové bomby už používat nebudeme, určitě ne. Navíc, co nám Olenie vlastně udělala? Olenie nám nic špatného neudělala. Stejně tak Changelingové, nic špatného nám neudělali. To Equestrie celou dobu držela naše území. A ještě na nás na 99% chystala útok. Co nekromanceři, co dělají? Nekromanceři pomalu prohrávají, ale velmi pomalu. Nechce se jim prohrát. Ale už má jenom 183 jednotek a 0 vojenského personálu. Jak to vlastně vypadá? Ztráty při téhletý válce. Na straně nekromancerů 3 miliony? A na straně ostatních? 270 tisíc u toho velkého zeleného státu, u ostatních taky docela dost. No ale ono zase, samozřejmě, že u nekromancerů ty ztráty jsou takový, že jim až tak moc nevaděj. Výborně, máme přístav. Tak teďka dobíte to hlavní město. To už musíte zvládnout. A tady můžeme pokračovat dál. Třeba přeci jenom dojdeme k nějakému přístavu ještě. Ale nevím, žádnej jsem tady neviděl. Navíc už se blíží naše hlavní armáda. Ale ne, něco jsme tady prohráli. Pořád na nás posílají ty letadla. Čeho čím chtějí dosáhnout? To se jim nepodaří. No, občas ten letecký souboj vyhrajou oni, občas my. No tak, už je dobíte. Ty pevnosti jsou úplně hrozný. Výborně, ten stát se vzdal znova. Počítáte někdo, kolikrát se ten stát už vzdal? Jestli jste to někdo počítal, tak mi to napište do komentářů, co mě to zajímalo. Výborně, naše hlavní armáda je tady. Propojili jsme se. Tak pojďte, dobíte Hjortland. Naše útoční číslo je strašně malý, protože ty pevnosti nám prostě snižují útok. To je problém.
To je ten hlavní problém tady. Ale kdo jiný to dokáže prorazit, jestli ne Pegasové, že jo? Nikoho schopnějšího už tady nemáme. A to ještě je bombardujeme námořně. Můžeme získat i leteckou převahu. My ji tu máme, oni tu někdo drží, aha. To jsem nevěděl vůbec. Tak v tom případě tam pošleme... No jasně, vždyť mi tam můžeme poslat rakety, aby se zaměřili na jejich pevnosti. Tak pojďme, takhle ty pevnosti zničíme. Už tam dopadávají rakety? Nastavil jsem je, myslím, správně, že ano? Nastavil jsem je správně. Útok na Olény, útok na pevnosti. Tak jo, zkusíme na chvilku zastavit ten útok. A teď zautočit znova, jak to bude vypadat. No to je lepší! Konečně jsme jejich pevnosti poškodili a teď už máme nějaký útočný číslo. Že mě to nenapadlo dřív tohle to udělat. Už dávno jsem tam měl poslat ty rakety. No tak. A ještě se nám to útočný číslo zvedá, jak ty jejich pevnosti padají. Super. Tak tohle vyšlo. Za chvilku máme jejich hlavní město. A to by možná mohlo znamenat jejich konec? Máme hlavní město. Jak si vede Olénie? Jejich konec to ještě není. 62% ke kapitulaci, Changelingové 84 a Nekromanceři 97. Tenhle díl se už tak natahuje a my jsme tu válku ještě neskončili. To mě mrzí, já jsem opravdu chtěl dneska tu válku ukončit, ale nepodaří se nám to. Tady to prostě už musíme ukončit, už tak ten díl bude mít přes půl hodinu. Takže na další díl si budeme muset počkat zase na zítra. No a já se těším stejně, jako se těšíte vy, protože zítra to bude stát za to. Zítra tuhle tu válku už skutečně dokončíme a sformujeme Socialistickou republiku Equestrie. Budeme si na to muset hold ještě chvilku počkat, jinak by tenhle ten díl byl prostě strašně dlouhý. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste se u něj bavili tak, jako jsem se u něj bavil já. Strašně rychle to uteklo. No a pokud se vám tenhle ten díl líbil, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký suprový komentáře, napište mi nějaký suprový rady a taky mi napište, co si myslíte o tom, jak se tahle ta válka vyvíjí a celkově o tom, co se stane už velmi brzy, že sformujeme tu Socialistickou republiku Equestrie, protože to bude úžasný. Vaše komentáře si jako vždycky pročtu a pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se na ně odpovědět. Ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau!